Že neumíte plavat. Ne, neumím plavat, chodíš, neumím. To nevadí. To musíš jít ty do píči, já ne. No, Kabišně. Jo. Kabišně. A plavat. Hele, víš co, myslíš mi, jak nebude. Říkám, no já vím, ty se to mě napálíš, já chcípnu, ale jistě. A chcípnu musíš ty vole, protože já plavat neumím. Tak vy ho Nemám zavěte. kam, tak to jde na středu. Přesně, žádný straník. Víš co, šilečky, víš co, to je mig. Migy. Ty byly Dobrý dobrý docela. migy, víš co, mají migy, hele, moje se si mají na skvělou. Já jsem znal taky občas migy, když Víš běhám. co, moje mig. To je ono. Nic. Je to ti můžu říct, Povídejte. Tak, všechny díkněte migy, si a hele, chápu. všechny migy, víš co, A ty kouří dobře, úplně rád. vem si to možná. Dobrý, Hele, ale kabelky jsou dobrý, jo. Chápu si. tak je jedno, chceš vydělat, objednám ještě chodňanečky, víš co, A, nepiju. Kluci, Nečemu. Dáme ještě? děvčatku. No hoši, tak vy si dejte, já už ne. Ještě jedno si dám. Dílko moje, Desítečku. Ne, panáky Petra ne. vodku, Petra vodku. Ne. Petra vodku, na mě já. Ne, Petra vodku. Petra vodku na mě. Nevíš, že to. já nevím pít, ale já chvilku popil. Taky ne, to je jedno. Jo, Taky ne, ale já jsem takový myšlen. tak jo. Tak si dáme teda, tak děkujem. Jsem moc hodnej. Ale, Nechcete podtácek? byl jsem takhle, víš co. No, povídejte. Už stačí, Ale, vlastně. 960. Už stačí, jo. Už stačí to video. Hej,